to? Jo, jo. Bude se točit dneska? Jenom točit, no, ale závodit ne. To necháme jiným, že? Nevím, jestli mám připravit. My jdeme rovně. Rovno? Mhm. To jde rovně, ne? No. Rovně možem. Mezi dva startovní oblouky, ten s logem ČEZu a ten s nápisem statutární město Opava. Do toho prostoru by se měli stavět elitní závodníci, tedy závodníci, kteří mají ambici bojovat o medailová umístění. Ostatní závodníci potom se řadí za nimi. K tomu ještě jedna obvyklá informace. Hned po startu se vyráží společně v balíku v jednom pelotonu. Poslední slovo hlavního organizátora tohoto závodu, Mikola Hajka, který tradičně závodníků připomene závodnosti, které je čekají na trati. Jedete v pohodě, v klidu městem a motorka. A ostrý start je v centru. 5, 4, 3, 2, 1, start! 24. ročník Silesia Bike Marathonu, závodníci, kteří vyráží na trať 90 km. Za hodinu a půl si tento start zopakujeme, tentokrát se závodníky na trati 55 km. Pokud na dopoledne sobotní nemáte jiný program, budeme rádi, pokud závodníkům přijdete do centra Opavy zatleskat a podpořit je v jejich závodě. Přijel největší borec jako se na Severní Moravě. Jde to je jižní, jste severní, jižní. Jižní, čau. Chceš pomoct?
Super, super, jedu. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď. Neboj se toho. Pojď, pojď, pojď. Léva. Léva. Dávej, dávej. Super. Pojď, pojď, pravej.
Pojď, Vojto, jedeť! Jedu zvířata, jedou animals. Dávej. Pojď. Pojď, jedu. Pěkně. Pojď, dávej. Super, ještě, jo, furt, ne, rovně, val. Pojď. Pojď. Dávej. Pojď. Pořád rovně nahoru. Pojď, jedu. Pojď. Doprava nahoru. Pojď. Pojď, doprava a nahoru. Pojď. Pojď. Pojď, dávej. Pojď. Nemůžeš tam teďka. Pojď, dávej. Dole, vakej. Pojď. Čau. Pojď. Dávej. Pojď. Chceš gel? Pojď. Val. Krásně. Kolem 20. Val. Pěkně jdeš. Pojď. Hej, vypadám dobře, jako? Jo, vypadáš dobře. Pojď. Máme estetický zhled, jak tam je pěkné. Dojem nějaký. Super. Pojď. Val. Pojď, Bedi, dávej. Jdeme, pojďme. Pojď. Jste se dostal sem, pohnat. Je to ve fulku z kopce. Tady konec, že? Jo.
A dolů doleva. Čau. Dobrý. Díky. Jedu. Pojď opatrně, pravá levá, jo? Úzký. Pojď. Pojď, Dádo! Pozor, pravá, levá, úzká. Pojď. Pozor, pravá, levá, úzká. Pojď. Pravá, levá, úzká, jo, opatrně. Jo. Fajn. Tak, Lukáš. Dave je 20. celkově a 6. v kategorii.